jakým způsobem Národní pedagogický institut podporuje pedagogy pracující s dětmi, žáky, cizinci. Takže já bych s dovolením jenom rychle opravdu prolétla tu nabídku. Jmenuji se Helka Smolová-Závorová a mám na starosti koordinaci s podpory pedagogických pracovníků, kteří pracují s dětmi a žáky, cizinci v Národním pedagogickém institutu. My děláme čtyři základní pilíře naší podpory, které spočívají v tom, že máme v každém kraji krajské pracoviště, na kterém je náš krajský koordinátor podpory, který se věnuje konzultačním službám a nastavování základních služeb v tom kraji. V každém kraji máme člověka, který se tomu věnuje už poměrně dlouhou dobu. V současné době i všichni prošli tou zkouškou, kterou nám jaksi vyrobila agrese vůči Ukrajině. A takže jsme i my nasbírali hodně zkušeností, co se týká podpory a co se týká síťování. Takže naši koordinátoři jsou vám k dispozici na všech krajích. Navíc vždycky spolupracují s odborným pracovníkem, který v tom kraji je a který může odpovídat jak odborné dotazy, tak o dotazy, které se týkají třeba metodiky přístupu k výuce a tak dále. Pokud byste potřebovali nějakou další metodickou podporu, která se třeba týká češtiny jako druhého jazyka, přístupu k výuce, nebo i řešíte problematické body při výuce češtiny jako druhého jazyka, máme kolegu Radima Ošmeru, který konzultuje i nejzazší problémy, které vám můžou při výuce a podpoře žáků cizinců vzniknout. Takže se zaměřujeme jak na tu informativní síťovací podporu, tak i na podporu přímo pedagogů, kteří vyučují češtinu jako druhý jazyk. Ráda bych tady zdůraznila, že stále poskytujeme služby adaptačních koordinátorů, o které si můžete říct. A jsou to vlastně finanční prostředky, které navíc škole přijdou, když do školy přichází žák s odlišným mateřským jazykem a potřebuje tu podporu a potřebuje v tu chvíli, kdy tam přichází víc času na víc pozornosti, tak my vám umíme přinést prostředky, které můžete použít právě na to, abyste mohli zajistit tomu žákovi klidný dosed do vaší školy, klidný dopad do té vaší školy. Takže to mluvím o adaptačních koordinátorech. Já jsem tam schválně dala fotku polštářů, protože bych ráda, aby vlastně to bylo zarámováno tou představou, že to dítě nebo ten žák přichází do té školy a dopadá do měkkého, do prostředí, kde ho přijímají rádi a kde na něj mají čas. A proto právě my tyhle služby nabízíme a snažíme se podpořit pedagogy, kteří se dětem, které zrovna přicházejí nově do školy, věnují, aby měli pocit, že jsou vítány a chtěny a že ta škola je pro ně otevřená a přístupná. Ten adaptační koordinátor má i čas na to učit základy češtiny, na které třeba nemá čas ten pedagog, kterému do třídy přichází a který tam má dalších 25 až 30 dětí, kterým se musí věnovat. Tak, další naší službou jsou tlumočnické služby a překladatelské služby. Máme velký zájem, jsme zaznamenali letos tyto služby, velmi se navýšily služby, hlavně tlumočnické služby, pomáháme poradnách tlumočit rozhovory s rodinami, ale můžete si u nás říct o jakékoliv tlumočení. Typicky je dobré třeba tlumočit první schůzky rodičům, cizincům na začátku školního roku nebo na konci klasifikačního období můžeme tlumočit schůzky s rodiči, aby vlastně nedocházelo k nedorozumění a aby rodiče měli dostatek informací tak, aby vlastně mohli se školou dobře spolupracovat a při podpoře těch žáků, které k vám přicházejí. Důležitou asi službou je i web Cizinci MPI, na který vás upozorním, protože máme na něm, sbíráme
všechny možné informace, jak z oblasti metodické, tak z oblasti učebnic češtiny jako druhého jazyka, tak z dalších i oblastí ve smyslu i zajímavosti, co se kde děje, kde co najdete. Takže tady můžete studnice informací a tady můžete najít mnoho věcí, opravdu doporučuju. A když náhodou se v tom nevyznáte, protože už je toho moc, klidně zavolejte a my vás orientujeme na stránkách. Rádi se vám budeme telefonicky i v mailech věnovat, jak na krajských pracovištích, tak já osobně snažíme se opravdu s každým mluvit a každému poskytnout tu podporu, kterou zrovna potřebuje, protože ta individualizace, individuální přístup, o kterém se mluví ve školách, samozřejmě musí být i od nás, protože si myslím, že to je základ celé té společnosti naší a našeho jednání. Tak, já jsem to proběhla strašně rychle, aby jsem vás nezatěžovala tím, co vlastně asi víte, a jsem vám k dispozici, kdybyste cokoliv potřebovali, obraťte se na mě, reaguju jak na maily, tak na telefony, tak na to, co potřebujete. A základní mojí informací je, že když nevíme, co potřebujete vědět, tak určitě vymyslíme, kdo to ví. Takže se na mě obraťte.